Ahoj přátelé, já jsem Filip a nacházím se v Žižkovském divadle Járy Cimrmana. Vždycky jsem si říkal, jaký by to bylo natočit rozhovor se Zdeňkem Svěrákem, ale bojím se, že se to asi nikdy nepodaří. Tak půjdeme na to, Filipe, ne? Tak pane Svěráku, dobrý den. Dobrý den. Moc děkuju, že tady s váma můžu být, že jste přišel. Zdeněk Svěrák, herec, textař, scénárista a taky člověk, který je pro mnohé z nás vzorem. A třeba by se s ním chtěli setkat osobně. Jo, to vadí, to vadí. Jak jste to měl vy v mládí? Kdo byl vaším Zdeňkem Svěrákem? S kým jste se chtěl setkat? Koho jste obdivoval? Myslíte, že to je s tím obdivem takhle, jak jste to vylíčil? Já si myslím, že jo. Já to tak aspoň mám. Asi to byl Jan Berich, který uměl jak hrát, tak psát. No, já jsem se s ním nejdřív setkal na gramofonových deskách, který měl můj kamarád a říkal mi, to musíš slyšet. A tak tam jsem slyšel první písničky, první předscény. No a pak jsem ho i viděl na divadle, když on obnovil činnost s Miroslavem Horníčkem. Nejdřív jsem ho jenom slyšel, že tam v té chodbě byla taková větrací mříž, kde byly slyšet smíchy z toho divadla ABC. A já jsem tam jako student, vysokoškolák, kolikrát chodil a poslouchal jsem, slyšel jsem, že on něco řekl, nebo Horníček, a byl výbuch smíchu, ale neviděl jsem je. No a pak jsem konečně i sehnal lístek a se svým tatínkem, který poslouchal Voskovce a Bericha z Hlasu Ameriky celou válku, jsme tam byli a viděli naživo. Osud tomu chtěl, že Zdeněk Svěrák se o mnoho let později se svým idolem osobně setkal. Když Jan Werich přišel na představení divadla Járy Cimrmana, němý Bobeš do Malostranské besedy. No a tak jsem sledoval, jak tenhle můj idol reaguje na věci, které jsme s Láďou Smolékem vymysleli. To byl svátek, jo? Jestli mu to taky přijde k smíchu. A mě překvapilo, že se smál, jak se smějou prostí lidi. Třeba přišel tam kluk přestrojený za ženskou. A jemu to přijel legračně, jak se podíval dozadu. Taky to vidíte, jo? To je, co? No a tak mě to uklidnilo, že ta naše hra, asi nejtěžší, co jsme udělali, ten Bobeš je výjimečný, že jo? To není souvislá hra. Takže že ho to potěšilo. No a pak s náma seděl až dlouho do noci, přes půlnoc v šatně a vyprávěl. A chodili jsme mu pro pivo, většinou Bruckner, ten byl nejmladší, lítal se Čmánem pro pivo. Zdeněk si tehdy vše důkladně zapsal a dá se říct, že z onoho setkání čerpá dodnes. Nejcennější radu, kterou nám dal, říkal, je hezký, že děláte legraci pro chytré lidi, ale nezapomínejte, že každá hra by měla mít několik dlaždic, po kterých ten blbec za tím představením kulhá. Tak jste se toho pak drželi. Perfektní. A když opustíme Jana Wericha a podíváme se na celou starší generaci, starší než vy, ať jsou to rodiče, babička s dědou, co vám předala zásadního? Z čeho třeba čerpáte dodnes a chcete to předávat dál? No, rodiče, jestli mě něčemu naučili, tak to byla skromnost. My jsme žili skutečně ve skromných poměrech. Já jsem nosil zimník po svém dědečkovi, i když se mi Bořík Penz smál. Ono to mělo takový sametový černý límeček, vůbec se to do té doby nehodilo. No a prostě jsme každou korunu počítali a takže skromnost. Jestli jsem si něco objevoval u těch herců, z té gardy, kterou jsem miloval, jako byl Jan Pivec, František Filipovský, Heger, tak to bylo, že každý z nich byl osobnost a přitom hráli role,
úplně jiný, než byli sami, ale ta osobnost tam pořád zůstávala. To se mi líbilo. A u Hrušínského, nebo u Kemra, jsem si říkal, to je, jak když starý zemědělec veme kosu a jde sekat. Vám připadá, že to jen tak lechtá, že vůbec nevydává žádnou energii. Ale to je tou zkušeností, že on ví, jak ta kosa seče, v jakým úhlu ji položit na ten trávník. Měl jsem je rád a když jsem se s nima osobně setkal, tak zajímavé bylo, že nikdo nedával najevo, že k ním nepatřím, jako svým herectvím, že jsem neherec. Brali mě a neradili mi. To by dost vadilo. Já jsem si říkal, že mi sem tam poradí, tohle nedělí takhle a tohle. Ne. A František Filipovský dokonce chtěl, abychom si tykali. A mně to připadalo nehorázný, protože to byl herec Osvobozeného divadla, můj miláček. No ale teď na starý kolena jsem to chápal. Já když někomu nabídnu tykání, tak si připadám mladší. Ale jestli vy osobně něco předáváte ostatním a třeba nám mladým, tak je to humor. Tak jak vy osobně definujete humor? Já bych začal tím Vančurovým proslulým vyjádřením, že humor není jen smáti se, ale lépe věděti. Já si myslím, že je to skutečně úhel pohledu na svět. Dívat se na věci tak, že v každé je možná zrnko humoru. I na pohřbu, v kremační síni, mě napadají myšlenky, které tam nepatří. Ale je dobře, že mě napadají, protože organismus se brání smutku a chce to trochu naředit. No, a já vím, že mě na jednom pohřbu rozesmáli dva lidi, kteří stáli vedle mě a povídali si. A byli to kožešníci, popadovali kůžema snad kara nebo co. A jeden říkal, no jestli budou takhle teplý zimy, tak to můžeme zabalit. A mě, já si to do dneška pamatuju, že to tu pohřební kremační atmosféru pěkně proteplilo. No použil jste to někde? Já už nevím. Dobře. Když se podíváme na ten váš smysl pro humor, tak kde myslíte, že to začalo, nebo jaké vlivy považujete za zásadní? Já vím, kde to začalo, a ještě jsem o tom nikomu nevyprávěl. Já jsem na Gimplu měl spolužáka, jmenoval se Jirka Zvolánek, a říkali jsme mu Pérák, už nevím proč. A o tom Jirkovi já jsem psal takové zlomyslné povídky, legrační, co udělal, i když neudělal, ale odpovídalo to jeho charakteru. A to vám byly povídky, které jsem čet nahlas, když byla nějaká třídní besídka. A byly to povídky, kterým se smála jenom naše třída Bčko. Už v Ačku by neměli vůbec žádný ohlas, protože nikdo toho Jirku Zvánka takhle neznal. No a mě vám tak blažilo, když se mý spolužáci zasmáli, že asi tam to začalo, nebo na brigádách, kdy spalo nás 20 pohromadě a zhaslo se a říkali se nějaký, a já jsem si připravil vždycky nějakou anekdotu a ten výbuch smíchu celý ložnice mě oblažoval. Možná, že tam ta touha vznikla. Mm-hmm. A či myslíte, že se ten váš humor vyznačuje? Jaké jsou takové vstyčné body? V čem je specifický? Většinou je jazykový. Málo kdy je to třeba pohybový, že bych vymyslel, co se na scéně stane pohybově. Většinou se to týká řeči, jazyka. Proto ty naše filmy jsou plný dialogů. A lidi se smějí většinou takzvaným hláškám a ne tomu, co se tam legračně odehrálo. Což není přednost, to je chyba. Film je podívaná, že jo? Ale má to své výhody, že třeba dvakrát už mi oslovili slepci, že našim filmu dokonale rozumí, i když je nevidí. Protože tam tolik, že jsou ukecaný. Tady jsem Lelo.
Tamhle, jak vidíte, se sypalo zrní. Vidíte, děti, tak tamhle se sypalo zrní a tady se mlelo. Tady pozor na hlavu. Lidé váš humor často nazývají jako laskavý, ale už jste sám zmínil, že pohřeb a podobně, že se ve vaší tvorbě objevují i temné stránky života. Tak jak dát těmhletěm těžkým věcem, třeba smrti, tu laskavou tvář? No, na to vám neřeknu recept, to je asi povahou, že člověk píše tak, aby to dobře dopadlo. Že třeba ve filmu Kulový blesk jsme nechtěli, aby ten operní pěvec umřel. On se nám probere z té postele, z té duchny. I třeba na Samotě u lesa jsme nechali toho Kemra, aby dál rozséval pšenici nebo co to tam. A nenechali jsme ho v té nemocnici umřít. Pěkně vítám. Já vím, že kritici nemají happy endy rádi, ale mně to jedno. Já je rád mám a vím, proč tady jsou, protože si myslím, že literatura, která začala jako mluvení, vyprávění a ne psaní, že u těch bohňů, když se hřáli ti naši předkové, takže tím povídáním si nechtěli připomínat, že umřou, ale chtěli naopak si dát naději. A v téhle tradici já pokračuju. Vím třeba, když jsem dopsal scénář Vesničky střediskové, tak jsem ho dal přečíst režiséru Vladimíru Svitáčkovi, což byl můj důvěrný kamarád a taky první čtenář. A tam, já jsem uvažoval, že by bylo takový jako pravdivější, kdybych toho otíka, toho závozníka, který je retardovaný, nechal v tom sídlišti zahynout, nebo prostě, aby se nevrátil na tu vesnici. No a on si to přečet a řekl mi, Zdeňku, představ si toho člověka, který přijde do biografu Blaník. On po celodenním trmácení a starostech zdravotních a rodinných přijde do toho biografu, aby se osprchoval. A ty mu tam dáš ránu palicí do hlavy. No tak otík se vrátil k Pávkovi do té vejtřasky. Chalupu prodal jsi? A je osvobozující se smrti smát? No je, na chvíli. Na chvíli, jo, než vám přijde, že se blíží a tak dále. No. Ale jak říkal Milan Čepelka, my se v tomhle věku učíme se s ní jako zblížit. Nebát se jí tolik a brát jí spíš jako přítelkyni, která přijde, když už se nic nedá jinýho dělat. Ale tak smích nám prodlužuje život. Prodlužuje život. Ale když třeba hrajeme vizionáře a já tam hraju smrtku, Láďa Smol, jaký taky hrál, tak jsme se shodli, že v tu chvíli, když říkáme publiku naschledanou, že nám do smíchu není. Jo, trochu nás mrazí. Naschledanou. Ve vaší tvorbě se často objevují motivy, které jste skutečně zažil. Tak myslíte, že jsou ty díla potom uvěřitelnější? To nevím. Já si myslím, že život je nejlepší scénárista. Že kolikrát zkonstruuje věci, na které byste nepřišel přemýšlením. No ale když někdo umí psát, tak to nemusí ani prožít a dokáže to napsat, takže to je věrohodný. V tom to asi nebude. Ale já mám tuhle tu zkušenost, že když to z toho života vysápnu, tak je to přesvědčivější.
Takže je potřeba život žít, aby mohl vzniknout dobrý scénář za vás. Takhle. Jak pracujete s múzou? Když vás někde náhodně něco napadne, tak taky i hned zapisujete? Nějaký nápad jako na třeba povídku? No, že by to bylo tak mocný, že mě to přinutí okamžitě sednout a psát, to ne. To si říkám, hele, tohle je možná zajímavý. Třeba mě baví, na venkově máme samoobsluhu a tam lidi připínají inzeráty svoje, že prodávají třeba konev na mlíko nebo dětské kolo. A tak. No a tam, když najdu třeba prodám 100 dolů, tak mě to baví, a nebo taky mě tam tohle bavilo. Prodám holoubata na svatby nebo na jídlo. To je výborný. Já nevím, kam to použiju, ale někam to dám. No. Z pera Zdeňka Svěráka vzešla také celá řada nesmrtelných postav. Z nich některé napsal sám sobě přímo na tělo. A jak napsat postavu z masa a kostí, aby nebyla pouhou karikaturou? Jo, to vám neumím ten recept říct. To je otázka citu, míry a... Musíte tomu sám věřit, asi nejdřív to musíte sám věřit, že takhle by se choval, tohle by řekl. Mm-hmm. A musíte mít míru, tohle je moc, to jsi mu naplánoval a on by to neřekl. Jo, kolikrát on se vám začne vyvíjet jinak, než jste plánovali. A proto není dobře jako plánovat ty filmy až do konce. Já začínám psát, když ještě nevím, jak to skončí většinou. A je to dobrodružnější a ty postavy, jim nechám svobodu. Nejedou podle plánu. Zajímavé je, že vy vlastně kromě mužských postav musíte vystihnout i pocity žen nebo dětí v určitých situacích. No. Z toho mám kolikrát vítr, když si říkám, pane bože, když oni třeba uvažují úplně jinak, ty tady jí sugerováváš nějaké svoje postupy. No ale co s tím, přece nemůže se proměnit v ženskou. Tak tady už zase nastupuje manželka, která, když si to přečte, tak k tomu řekne svoje a kolikrát dost nepříjemně. No a u těch dětí? Třeba Kolia? No, u těch dětí tam se opíráte o svou dětskou paměť, o zkušenost. Jo? Já si z dětství pamatuju svoje pocity a strachy a nadšení. To vím, co mě... To není problém dětskou postavu napsat. Otázka je, jestli to nejsou děti minulých věků, jo? Co já dělám. Ale to ne. Ženská je horší než dítě. Jiří Menzl o vás řekl, že jste řemeslník. Který dělá jako Švec, chce udělat dobrý boty, tak on chce udělat dobrý příběh. Tak by mě zajímalo, jestli je psaní dřina. Je. Musíte se k tomu donutit a zaplať pánu, že existovaly termíny. Teď už to není. Ale my jsme měli termín do tehdy a do tehdy musíte odevzdat scénář, když jsem byl zaměstnancem Barandova. No, tak to je krásný bič. No a teď se musíte donutit sám. Já se nedonutím třeba k tomu, že bych si přivstal a ráno začal psát. To po mně nikdo nemůže chtít, ale donutím se k tomu, že za den musím napsat 2 stránky. Není to moc, ale když se povedou, tak jsem spokojený. No a postupně, když to vydržíte měsíce, no tak to penzum to uděláte, no a pak přijdou ty verze. Když děláte povídku, tak je to vaše. Nikdo vám do toho nemůže mluvit. Možná, že odpovědná redaktorka by vám mohla říct svoje připomínky, ale mě to nedělají.
Takže tam to je svobodný, tady máte povídku, otiskněte ji, ale u toho scénáře to je opravdu, když to děláte, tak víte, že to není ta verze, kterou vemou, že bude další a další a další. Nejvíc jich bylo asi 11. To bylo to, u čeho? To bylo, myslím, u Tmavomodrého světa. Je to vlastně se scénáři jako se vztahy, že na začátku je všechno ideální, ale pak postupem se ukazují i ty horší stránky? No ano, vy si myslíte, že ta verze, kterou jste právě dopsal, je to pravé, ořechové, no a teď to se přečte režisér, v mém případě syn, no a jdete na procházku a on ví, že mám rád chválu, takže samozřejmě z toho vyzobe to, co se mu líbilo nebo co ho dojelo, no ale pak řekne, že celkově by to chtělo se na to podívat úplně jinak. A to vy pak dostáváte tu chuť ukázat. No, ale já už jsem si na to tak zvyk, že jsem nakonec vděčný. Že vás to žene kupředu. Ano, ano. Ono se kolikrát ukázalo, nebo často se ukázalo, že většinou se ukázalo, že má pravdu. Zaprvé, protože režisér má vždycky pravdu, ale je mladší, že? Je to jiná generace, čili mě udržuje v tom, abych nezakys v tom svým věku, že? Abych psal moderněji. No a takže kdyby býval on nezastavil to natáčení v Ratných Láhvích den před tím, než to mi začal, neřek mi tu hroznou pravdu, táto, já to točit nebudu, tak by ten film nebyl tak dobrý, jak je. Myslím, že by byl ubohej. Jo? Čili on mě, co mě dožral, že jo, a nemluvili jsme spolu nějaký čas, no ale po čase, když jsem si to přečetl, tak jsem si říkal, že on měl ten kluk pravdu. To byla větší komedie, nebo co, v čem spočívala? To bylo figurkaření. Že hodně u okýnka. Ano, u okýnka, ta různý typy lidí a to mě na tom bavilo. Ten má pejsky, ten má tohle a paní chce zlevněný tyhle. A taková mozaika různých postaviček. Pane Kaloun, jste tam? Ale on mi řekl, táto, to mě ani tak nezajímá, jako mě zajímá, jaký to je být 50 let s jednou ženou. Tak jsem říkal, to chceš, abych popsal. No, říkal, no zajímalo by mě to, no. Takže proto to je úplně jiný. Tak jste pak taky zase přizval manželku a ta do toho vnášela. Ano, nějaký. On jí taky řekl, prosím tě, nech tomu tátovi volnost a neurážej se, když tam bude něco, to je umělecká licence. Prosím tě, jak se můžeš na takový kraviny dívat při svým vzdělání? Žehlil jsi někdy? Nežehlil. Za jakých okolností se vám píše nejlépe? Co potřebujete k tomu, abyste se cítil prostě dobře? Potřebuju mít vyrovnanou mysl, být v pohodě. Pak se do toho pustím s takovou to, a běda, když jsou kolem nějaký starosti a brání mě v té pohodě, tak to ne. I když kolikrát vás to, když se přemůžete a ponoříte se do toho psaní, tak vás to osvobozuje, že jste jako v jiný říši, jo? Že když se vám třeba úplně nechce, ale přesto do toho jdete a začnete psát, ano, tak... Ano. Já vím, že zrovna když jsme psali Záskok, tak Láďa byl v dost kritickým stavu a vznikla z toho nejveselější snad naše hra. Vaše nejoblíbenější. No. Takže... To bylo vlastně útěk do té hry ze života, jo? Útěk od těch starostí k té veselosti. Tak tedy končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. Vy jste většinu her pro divadlo, ale také filmových scénářů napsal ve dvojici s Ladislavem Smoljakem. Ale pravdou je, že jste byl každý trochu z jiného těsta. Tak mě by zajímalo, co byl třeba... Když se podíváme na nějaké konkrétní dílo, co byl třeba typický váš nápad a co zase pana Smoljaka a na čem jste se nejvíce potkávali? Láďa byl spíš architekt, čili jeho nápady nejsou v detailu, ale v celkovém ladění nebo pojetí. Pokud já jsem mu něco vnucoval, tak to jsou sprostiárny. Kdykoliv jsou tam nějaké takové pubertální věci, jako...
paní Marie Huňatá. Rozená holá. Tak to jsem mu tam vnutil a on byl vždycky rád, když to má za sebou a dám pokoj. A na čem jste se nejvíce teda shodli? No, když se nám podařilo něco, kdy Láďa řekl, to se poserou. A je nějaký nápad váš konkrétně, na který jste jako echt pyšnej, že si vždycky vzpomínáte? Já si nespomínám, ono je těžko. My jsme to opravdu psali spolu. Hmm. Třeba vím, že Láďa vymyslel, to jsem ho ocenil, že jak jsme vybírali, kdo v českém nebi bude, tam bude Hus, Komenský a tak dále, tak jsme mysleli, že tam bude Božena Němcová. A Láďa přišel s nápadem, říkal, čoče, co kdyby tam nebyla Němcová, ale babička Boženy Němcové, což je ale to je mimo systém, že jo? Systém je, že tam jsou opravdoví lidi a ne literární postavy. A mně to zprvu připadalo, že to je prostě mimo systémový, a tak jsem o tom přemýšlel, pak jsem si uvědomil, to je právě, když ten systém porušíte roztomile, že prostě Němcová neprojde, ale babička ta nemá kas, jo? Takže to byl geniální nápad od něj. To je nádhera, jako na zámku. Děti, na nic nesahejte. Lišil se taky váš styl herectví? Právě Ladislav Smolek o vás řekl, že občas jdete až za hranici lidských možností. Ano, on říkal, ty by ses pro ten smích přizabil. Ale je to pravda, že já kolikrát to přeháním, ale držím se. Ale on taky, on nám říkal, že prostě musíme ne hrát, ale citovat. Ale když se podíváte, jak on zahrál Frštenskýho na DVDčku, tak to by mohl na Národním divadle provozovat ten výkon, co on provedl. A nebo v Třídní knize tam taky přehání. Čili ono, zákony se mají dodržovat, ale někdy se mají i porušovat. A co ve vás se odehrává, když do toho šlapete v té vaší ikonické roli Práchyňského? Ale tak tam ta role to, myslím, chce. Tam to má být ten náfuka, který mu přejeme, jak mu to nejde. To je tedy zklamání. A já jí tolik miloval. To není váš text, to říká Bárta. Vy jste toho objektivně dokázal mnoho. Mimo jiné, film podle vašeho scénáře získal Oscara. A mnoho lidí, kdyby dokázali něco takového, tak zmachrovatí. Začnou si o sobě myslet. Tak vy udržujete tu skromnost, jak po těch velkých úspěších zůstat sám sebou? Já vám nevím, co na to odpovědět. Možná, že nás zachránilo před tou nemocí domýšlivosti to, že jsme začali být populární pozdě. Když se tohle člověku přihodí jako zpěvákům nebo zpěvačkám, když je jim třeba 18, 19, tak jim hrozí, že si začnou o sobě myslet víc, než jsou. Ale my jsme pořád slavní nebyli, my jsme až do 30, do takových 35 let byli neznámí. A takže už jsme to přijali trošku rozumně, jako světská sláva, polní tráva, nebo jak se to říká, že to pomine a že je dobře, že to je, ale nezblázníme se z toho takhle. No. Může se člověk na úspěch připravit? Asi ne. Je něco, co považujete za neúspěch? No, byly nějaké věci, které se nepovedly. V televizi bylo pár inscenací, které bych nerad už viděl. Ale jinak takovým tom hlavním proudu divadelním je zajímavý, že jsme neměli ani jeden propadák, i když jsme se ho báli. I když jsme začali psát nový kus, tak jsme řekli, možná, že už se dočkáme toho propadáku, že to bude. Tak byla by to nová zkušenost. Byla by to, no, ale to bychom stáhli. My jsme si mysleli, že budeme psát tak, jako jsme začali, jako Voskovec s Verichem, že dokud na to lidi budou chodit,
tak to budeme hrát a pak napíšeme něco jiného. No ale život to udělal jinak, že na to chodili pořád a tak jsme k tomu přidávali, až jsme udělali 15-dílný seriál, který točíme pořád. Jo. Je to Tmavomodrý svět z roku 2001. Velkolepý film, který mimo jiné vypráví o jednom velkém přátelství, které se rozešlo i přesto, že ve skutečnosti se měli pořád rádi. Je to něco, co se přihodilo třeba v životě i vám? Že jste měl nějaké přátelství, které se z nějakého důvodu rozešlo, ale vám to bylo líto? Bylo mi líto třeba, že jsme se rozešli s Jirkou Šebánkem, kterýho jsem měl rád a myslím si, že on mě taky, ale tam nejel vlak přes toho Láďu Smoljaka. Já jsem je chtěl mít oba a Jirka Šebánek Smoljaka nesnášel. Čili já jsem si musel vybrat. No a je škoda, no my jsme se na konci potom smířili, já jsem chodil navštěvovat do nemocnice, ale to mě mrzí, že to přátelství se takhle rozvalilo. Velkým nešvarem je, že lidé po prvních nezdarech všechno opouští. Vy žijete v dlouholetém manželství se ženou, hrajete divadlo 55 let, vedete dlouholetá přátelství. Tak co je na těchto těch dlouhodobých vztazích to nejvíc? Že jsou tak dlouhý. No když si promítnete třeba to manželství, tak před spaním, když si pustíte ten film, když jste byl do té ženy zamilovaný a jak hrozilo nebezpečí, že by chodit někým jiným a jak jste prožil žárlivost a nevím co všechno a jak první děti do školy a jak vnoučata, tak zjistíte, že jste prožil něco neopakovatelného a že to nemůžete opustit. To prostě nejde, tak byste uříz větev, na který sedíte. No a podobně je to třeba to přátelství s Jardou Uhlířem, že jo? Od vojína základní služby, který přišel do redakce rozhlasový seznámení s Čepelkou se mnou. A pak najednou 50 let tvoříte a sám jste udiven, že tak dlouho, že a tak bych mohl pokračovat, Čepelka, Smoljak. Já mám těch dlouhých přátelství hodně, no a je to vzácný, jako vzácný koření, nebo vzácný víno, že čím je starší, tím je to chutnější. Krásný. Ale tak je potřeba o takové vztahy ale i pečovat. To jo. Když si toho vážíte, no tak to mu dáváte přednost před něčím jiným. No. Jak definujete lásku? Takový otázky mi nedávejte. Láska to je takový pojem široký, že to je od soucitu až k pornu. Takže... Nacházíme se v divadle Járy Cimrmana ve foaje. Z jakých maličkostí se pro vás skládá ten svět divadla Járy Cimrmana? Protože jsou věci, ty velké věci, úspěchy, co vidíme navenek, ale jaké jsou ty malé radosti, jako třeba, když jdete na zájezd, tak vždycky někdo sedí vzadu, někdo vypráví vtipy. Já jsem si cenu toho divadla uvědomil nejvíc při tom koronaviru, kdy nám bylo zakázáno hrát. A to byl půst, při kterém jste měl čas si promyšlet, po čem se vám stýská. A mně se stýskalo nejen po tom, že něco řeknu a diváci se zasmějí. To je samozřejmě taková ta nejvyšší odměna. A mně se stýskalo po klukách, těch 70 a 60 letech, co tady jsou. Chyběli mi prostě lidi, s kterými denně komunikuju, jezdím na zájezdy, popijím, trápím se, když mají starosti. Prostě ten kolektiv už má tolik prožito spolu, že když mu zakážete styk, tak se svíjí bolestí.
Takže jak jste na to zvyklí, tak no. Vlastně, když vám to člověk vypne, nebo když vám je to odepřeno, tak je tam taková ta prázdnota. Ano, a proto já teďka často říkám klukům, rád tě vidím, protože já opravdu po tom covidu jsem si uvědomil, musíš si to vážit, že přijdeš do divadla a tady sedí hraběta, kde vždycky sedí, a ne, že tam je prázdná židle. No. A jste to vy, kdo vypráví vtipy i takhle kolegům z divadla? Nejčastějíc, jo, ale soupeřím s Brucknerem. Ten taky rád vypráví vtipy, ale já mu je opravuju. Já jsem z Českých Budějovic. Cože? A hláška v Českých Budějovicích bych chtěl žít, každý se dá použít prakticky kdykoliv, když se mě někdo zeptá, odkud jsem. Co vy máte spojeno s Českými Budějovicemi? Proč by v nich měl chtít žít každý? Já nevím, jezdíme tam rádi, jezdíme tam každoročně, je tam dobré publikum, spíme pořád v jednom oblíbeném hotýlku, prostě jsme tam jako doma a je opravdu asi hezký žít v Budějovicích. Já když tam pobývám těch pár dní a chodím po náměstí a pozoruju ty lidi, tak si říkám, vypadají, že jsou tady rádi. Tam jezdí všichni na kolech. No. Všimli jste si toho? Ano, všim. Rovina, no. Po čem ve svých 85 letech nejvíce toužíte? Co vám připadá důležité? Co nejlépe vydržet ve svěžesti, abych mohl tady v tom domě hrát divadlo. Ani nepřemýšlím o tom, jaké to bude, až to nepůjde, protože to nemá cenu o tom přemýšlet. No, tak abych tady ještě dlouho mohl provozovat to, co miluju. Tak tohle byl rozhovor se Zdeňkem Svěrákem. A teď už stačí položit jen závěrečnou otázku. Na co jste, pane Zdeňku Svěráku, v životě přišel? Já mám jednu povídku, a ta se jmenuje Okénko a ta končí tím, že ten hrdina pátrá právě po tom, jak to v tom životě vlastně je, jako jeho tajemství. A končí to, ptal jsem se na to jednoho scénáristy, který mu je 85 let, jestli už přišel na to, o čem ten život je, a on povídá, pořád na to čekám. To je můj případ. Já myslím, že to mluví za vše. Dobře, takže ještě než úplně skončíme, já bych vám chtěl moc poděkovat, protože kdykoliv se mě kdokoliv zeptal, jaký je můj vysněný rozhovor, tak jsem odpovídal, že jste to vy, Zdeněk Svěrák. Vysněný, no. Takže bych vám chtěl moc poděkovat, že jsme ho mohli uskutečnit. Doufám, že jsem vás nesklamal a sestříháte to tak, že to bude opravdu vysněný. Já myslím, že jo. Já doufám, že vás to aspoň trochu bavilo. A závěrem bych chtěl říct, proč právě vy. Protože já jsem došel k tomu, že když dojde ke konfrontaci mezi generacemi, ať už jsou to rozhovory rodičů s dětmi nebo mladší a starší kolegové v práci, tak ve chvíli, kdy se použijí vaše hlášky, váš humor z písní, z divadelních her nebo z filmů, tak dojde k prolomení ledů, protože všichni tyhle ty hlášky znají a můžou se jim společně zasmát. Já neznám hezčí chvíle, než když se u vaší tvorby sejdeme doma s rodinou nebo citujeme s mýma vrstevníkama v hospodě cimrmanovský repliky. Jo. A ten následný společný smích nás jako navzdory tomu, že se společnost momentálně spíše rozděluje, dokáže spojit. Nalézáme tu společnou řeč a to mi přijde úplně fantastický. Takže jsem taková mezigenerační spojka. Řekl jste to úplně fantasticky. Takže i když to normálně neděláme, tak dárek bude, je. Tak jsme vám tady přichystali dárek. Je to obraz, který vlastnoručně nakreslil náš kamarád Lukáš Jirsa. A který to je nakreslil, já myslím, že to je fotka. Ne, to je tuškou. Aha. To je tuškou. 50 hodin práce. Fakt? Mhm. A tak bych vám to chtěl předat za to všechno, co jste v životě pro nás udělal. Právě plakát Oscarového koli
za nás skvěle symbolizuje to zmíněné spojení generací. Tak to je opravdu hezký, děkuji moc krát. Bylo by tady s váma dobře. Já vám moc děkuji, pane Sviráku. Potřesu vám pravicí. Já vždycky něco říct a pak to zapomenu, tyjo. To je největší, nejhorznější na jevišti, když se vám to stane. Tak tam naštěstí nelezu. Tady můžeme stříhat, to je výhoda, no. Ale to jste mi přeměl, že bych to mohl někdy použít jako bedličky, že když budu mít okno, tak řeknu, teď jsem vám chtěl něco říct a úplně jsem to zapomněl. Že jo?